Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa na videotutoriál, jak si udělat timelapse na videu přes program Movie Maker. Takže co budeme potřebovat? Nějaký natočený materiál. Vezmeme si třeba tady už nějaké jedno moje video. Teď si ho otevřeme v Movie Makeru. Otevřít v Movie Maker. Asi to zvětším, un momento. Ano, vidíte, tady máme úpravy. Tady už mi to asi nepůjde, protože už to mám vyrenderované. Takže já si teď něco nahraju. A un momento, nechte mě přemýšlet. No prostě. Dáme do Movie Makeru nějaké zatím staré video, ne, tak Movie Maker, tak pusťte, už jsem na to přišel, videa, tady někde máme třeba toto video, to už jsem vydal, tak jdeme si to a máme to normálně klasické video. Tak guys s vámi, no tak máme video a tady máme úpravy, tady nahoře, tak na to klikneme a tady máme rychlost. Dám to do HDčka, takže by to mělo jít vidět. A klikneme si třeba, tady máte jakože ty snímky, tak na nějaký určitý snímek, jakože třeba sem. No sem a odsud dáme jako, že chceme timelapse. A tady máme jako, jaké chceme zrychlení. Tak to dáme na 8 a podíváme se. No vidíte, a jde to jako timelapse. A když to nechcete od začátku, tak si to prostě určitě do nějakého snímku a tady třeba už pak třeba, když vám ten timelapse tady to ještě jde rychle. Jo, tak když vám ten timelapse chcete, aby už skončil, tak si prostě dáte tady na ten snímek, kde to chcete ukončit, třeba tady, a dáte si rychlost a dáte si to zase na 1. Tak. A teď už to není auto, kde pak ho máme? Tu. Tady vidíte a no tak doufám, že jste něco z toho pochopili. Dělám to pro kámoše a by to nevěděl, tak už je to asi blbeček. Takže já jsem to udělal jen tak pro vás. Doufám, že se vám to bude líbit a že vám to k něčemu pomůže. A uvidíme se v nějakém dalším videu a snad mu to pomůže Parchantovi. Takže bye bye. Takže čau, vítám vás opět zpátky a jak jsem natáčel ten video tutoriál, tak jsem zapomněl na jednu důležitou věc, a to, že tam musíme dát hudbu. A odkud že nám to začalo? No takže, když si uděláte ten timelapse, pak dáte tady domů a tady máte přidat hudbu. A tady jako zase ta čára vám určuje od jakého snímku, takže třeba odsud. Tak, přidat hudbu a tady si vyberete prostě nějakou, co máte na ploše, třeba Mike Spirit. Tak. A jde vám to zase až sem, nejde to, jak to jde od začátku, what, počkejte. Tak guys s vámi, vítám vás u dalšího videa. Tak odsud tu hudbu odstraníte ještě, no počkej, kde začíná ten timelapse úpravy. Jo, takže ten timelapse už jako máme. A domů a tu hudbu ještě nějak vystřihneme a to, takže dáme vyjmout. Tak nevím, prostě si tam nějak přidáte tu hudbu. A to už snad nějak všichni pochopijou, protože já jsem teď třeba dělal, taky teď jsem zkoušel. Jo, vidíte, takhle to jenom přesunete. Už jsem na to přišel. Teď by to nemělo být tady na začátku. Tak guys, tam vidíte a mělo by to být až tady od toho snímku. Jo, vidíte.
takže to prostě jenom můžete normálně přetáhnout, jakože to chcete odsud třeba. Tak a teď to pustíme takhle. Že prostě třeba Need for Speed, nebo toto bych točil častěji. Vidíte, takže takhle se udělá timelapse a já už to teď ukončím a uvidíme se někdy příště.